Vítám vás dnes ve středu 20. února 2013 v Měsické sportovní hale v Havířově na jedinečném večeru moderního, originálního korejského bojového umění sebeobrany a jsem rád, že jste zde s námi. Příležitost vidět nevídané nastala po 17,5 letech, kdy tenkrát posledně v říjnu 1995 vystoupil korejský exibiční tým v České republice v rámci turné. Tehdy jsem byl také u toho možná jako někteří z vás, které jsem tady dnes viděl. Dnes i zítra půjdeme cestou rukou a nohou, což je doslovný překlad názvu taekwondo. Přeji pěkný večer. Taekwondo bylo vytvořeno generálem Choi Hong-hi, jehož vyobrazení vidíte za mnou. V roce 1950. ITF jsou Lee Chol-chun, šestý dan. Song Nam-ho, pátý dan. Cha Kun-sok, čtvrtý dan. Kim Uk-chol, čtvrtý dan. Jin Hak Min, čtvrtý dan. Kim Myung Guk, čtvrtý dan. A dámy, Yu Hyun Yi, druhý dan. A Lee Suk Hyang, druhý dan. Vystoupili tito borci a borkyně na slavnostním večeru pro zástupce diplomatických sborů ve Vídni v Rakousku a v Praze se tento tým prezentoval v pondělí před 13 diváky. Máte nyní unikátní možnost zhlédnout původně armádní a nyní již mnoho desítek let národní bojové umění Koreje, které se v České republice těší velké oblibě a je jedním z nejúspěšnějších sportů na mezinárodní úrovni v podání státní reprezentace České republiky. Korejský exibiční tým vystupuje také na mistrovstvích světa a Evropy. Jdeme na to! Vysoké přeskoky a vysoké výkopy na desky do výšky i 2,5 metru. Yeah!
celkem velmi, velmi uchvatný začátek. Viděli jste různé techniky, sebeobranu proti tyči a historicky i proti pušce s bodákem. Hoši, nechte to už.
hodině vstala. Neptejte se děvčat v korejském parku právě o... A ještě si myslím, že uvidíme techniku předlaží. Pěti desek najednou. Dvakrát apca, obloukový dolio, hákový gol a pěst. Tam je určitě více než jedna deska. Tak to byl Kim Jong-uk a nyní si myslím, že uvidíme Kim Uk-chola. Dneska jsem jich viděl, že praskla, sice ne přesně v polovině, ale malý kousek. Zdatní bojovníci a díky nim a panu Li Chongjunovi poznáte, jak použít databanky naučených technik z tréninku stínového boje v praxi. Tato se stává v praktickém použití. Není radno uruší technologickou venku, když se stínuje svou sestavu. Li Chongjun, šestý rán. Vystupuje Cha Keung-sok, čtvrtý rán. Cha Keung-sok nyní předvede předražení za 0,75 vteřiny.
A to bude vlastně na celou celé.
občas opravdu je slyšet ta rána a vše je pro vás. Ladies and gentlemen, takže song nám ho ne, Lee Chol-jun. Tam song nám ho předvali do číslo v Praze, nyní se borci vyměnili. To mi
Vůdčou nám předvedl, jakou zátěž je schopný vydrženické song k nám ho. Pátý dan. No a já doporučuji divákům, můžete mistra Song nám ho vytleskat, že až se vrátí na začátek uličky, tak mu skandovaným popleskem mu dejte kus. Českého svazu Martina Zámečníka a viceprezidenta Českého svazu Marka Lazora.